Zdravím vás jménem Junior TV Plzeň. Našemu štábu se totiž právě podařilo získat exkluzivní informace, z nichž vyplývá, že v Plzni byla před 5 lety v naprostém utajení před veřejností zahájena výstavba metra. Naše krajské město se tak po Praze stane druhým městem České republiky, kde bude provozována podzemní dráha. Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií a plzeňáci se budou moci svou podzemkou poprvé svést v roce 2015, kdy se Plzeň stane evropským hlavním městem kultury. Jistě vám neuniklo, že na mnoha místech města se v poslední době opět intenzivně staví. Ať se mi posmívaj, já stále jezdím jenom sem a tam. Zainteresovanou firmou je v některých případech právě pražský Metrostav. Výkup potřebných pozemků proběhl již v roce 2010, o rok později byly zcela dokončeny projektové práce a od roku 2012 probíhá vlastní výstava stanic, ražení tunelů a jejich postupné osazování napájeným kolejištěm. Podle našich informací, získaných od našeho spolupracovníka z magistrátu města Plzně, který chce z pochopitelných důvodů zůstat v utajení, budou v Plzni zavedeny 3 linky v poměrně pravidelném hvězdicovitém uspořádání. Linka A povede z jihozápadu na severovýchod z Nové Hospody přes Skvrňany, centrum, Doubravku a Újezd až na konečnou v Červeném Hrádku. Severojižní linka označená jako Bčko povede z Bolevce přes Lochotnín a centrum až k nově zbudovanému odpočinkovému areálu u Litické přehrady. A konečně linka C bude mít směr ze severozápadu na jihovýchod od Radčic přes Vinice a centrum na Slovany a do Černic, odkud bude do roku 2025 pravděpodobně prodloužena až do Starého Plzence. Centrální přestupní stanice mezi všemi 3 linkami ponese název Vodárenská, protože se bude nacházet přímo pod Vodárenskou věží v Pražské ulici. Plzeňským projektantům se totiž podařilo velmi obratně využít systému chodev v plzeňském historickém podzemí, takže většina potřebných stavařských prací je vlastně už od středověku hotová a zjednodušeně řečeno stačí několika patrové chodby starých měšťanských domů pouze osadit moderním kolejištěm s napájením. Plzeňské historické podzemí tak získá na své atraktivitě a dostupnosti a výstavba centrální přestupní stanice se tím výrazně zlevní. Ulice, tramvají, Podobná výhoda však bude využita ještě u jedné stanice. Jedná se o předposlední stanici linky B, která, jak už jsme uvedli, bude mít konečnou u Litické přehrady. Tato stanice ponese název Trestanecká, neboť se bude nacházet v bezprostřední blízkosti Borské věznice a když geologové zkoumali v této lokalitě podloží, objevili ke svému velkému překvapení desítky metrů připravených podzemních tunelů nejasného původu, které teď budou efektivně využity. Výstavba plzeňského metra si samozřejmě vyžádá značné množství pracovníků a mile překvapili právě i sami vězni, včetně těch, kteří doposud práci jednoznačně odmítali. Pokusili jsme se oslovit na doživotí odsouzeného známého bratrovraha Tomáše Milosrdného, který kvůli dědictví různými způsoby postupně zavraždil všech svých 7 bratrů. Ředitelství věznice nám vyšlo vstříc a umožnilo nám osobní setkání s odsouzeným. I my odsouzení si velmi vážíme tohoto velkolepého plzeňského projektu a svým aktivním zapojením do náročné budovatelské práce přímo pod naší věznicí chceme veřejnosti dokázat, že nejsme jen povaleči a kriminálníci. Neustále se přece hovoří o tom, že pobyt ve vězení by měl člověka nejen potrestat, ale i napravit a my v tom vidíme jedinečnou příležitost, která významně přispěje k našemu opětovnému zařazení do společnosti. Naschledanou. Naschledanou, děkuju. Výstavba metra však vyžaduje takové množství pracovních sil, že se po dobu jejího průběhu očekává v Plzni téměř nulová nezaměstnanost. Mluvčí úřadu práce k tomu mimo kameru uvedla, že se dokonce předpokládá i 100% zapojení plzeňských bezdomovců, kteří si tak budou moci vlastními silami upravit podle svých představ své budoucí příbytky v prostorách vznikajících stanic, čímž dojde k jejich naprostému vytěsnění z parků a dalších veřejných prostor. Mluvčí na závěr pohnutým hlasem dodala, že jedinými nezaměstnanými v období výstavby metra tedy bude ona a její kolegové z úřadu práce, neboť nebudou mít žádné klienty bez zaměstnání. Jistě jste si též všimli velké náborové akce plzeňských městských dopravních podniků na místa řidičů.
Takové masové nábory sice v historii tohoto podniku už několikrát proběhly, ale současná kampaně svým rozsahem zcela ojedinělá. Náš tajný informátor z řad plzeňských dopraváků potvrdil, že dosavadní řidiči již byli vysláni na rekvalifikační pobyty do Prahy, Moskvy i New Yorku, aby se seznámili se specifiky, která přináší řízení vlakových souprav metru. Hovořil i o tom, jak stážisté vyslaní jen do Prahy záviděli těm, kteří mohli odjet na zkušenou až do Spojených států. Zde se však vyskytl první a doufejme i poslední problém, který celou akci provází. Magistrát města Plzně totiž v rámci úspory nákladů i posílení spolehlivosti a bezpečnosti provozu mezi tím rozhodl, že plzeňské metro bude na rozdíl od Prahy jezdit bez řidičů a jeho vlakové soupravy budou řízeny výhradně počítačem. Takže zaměstnanci vyslaní na školení nakonec museli veškeré náklady s tím spojené vrátit zpět zaměstnavateli, často i za cenu exekuce jejich vlastního majetku. To se týkalo především jedinců vyslaných až za Velkou Louži, kde byly výdaje za zbytečně vynaložené dvouměsíční školení opravdu mimořádně vysoké. Je smutným faktem, že skupina pražských stážistů toto rozhodnutí poněkud škodolibě uvítala, což rozhodně nelze považovat za projev jejich kolegiality. Dále jsme se z dopravních podniků dozvěděli, že zůstane zachován nejen systém předplatného prostřednictvím plzeňské karty, ale dokonce jeho ceny. Není totiž třeba zdražovat, neboť s provozněním všech 3 linek metra bude moci být zredukována dosavadní nadzemní doprava tramvajemi, autobusy a trolejbusy. Vozové soupravy našeho metra budou samozřejmě vyrobeny přímo v plzeňské Škodovce, která má s kolejovými vozidly mnohaleté zkušenosti. Tato akce tedy přinesla pro Škodovku gigantickou zakázku a dlouhodobou jistotu práce pro její zaměstnance. Plzeňský Panasonic také nepřišel zkrátka, neboť získal kontrakt na výrobu veškerých informačních obrazovek. A plzeňský Prazdroj ve všech stanicích umístí automaty na výdej svého piva v plechovkách, aby cestující netrpěli během jízdy žízní. Operátor, kterého nemůžeme z pochopitelných důvodů jmenovat, získal monopol na pokrytí celého metra mobilním signálem a bezdrátovým internetem. A v každé, i té nejméně významné stanici bude minimálně jedna trafika, udržované toalety a trvalý dohled dvoučlenné hlídky městské policie. Samozřejmostí je také 100% bezbariérový přístup v celém metru. Tolik tedy, vážení diváci, základní informace, které se nám podařilo v tuto chvíli získat. Mějte totiž na zřeteli, že celý projekt plzeňského metra podléhá až do slavnostního otevření v roce 2015 naprostému utajení a že jako občané tohoto města nebudete většinou vůbec tušit, co se děje pár metrů pod vašima nohama. Je ovšem možné, že některé náznaky budou přece jen průběžně a nenápadně zveřejňovány v deníku Metro, který zatím slouží ke všeobecnému zpravodajství, ale od roku 2015 bude přetvořen a získá podobu informačního magazínu pro cestující druhé české podzemní dráhy. Exkluzivně pro Junior TV Plzeň, Ondra Černý. Už jsem řekl, metro je můj těla a srdce lék. Metro je všech, metro je dříč, tak metro dobrý den.